já, sluha Boží, misionář, přišel jsem mezi vás, pany, abych vám poskytl poučení. O pano, víš, co jsi? Jsi alabastrové podání ruky. Jsi dosud nerozpůlené granátové jablko. Jsi lodička listu, rozevírající se růže. Hrubá ruka, která se dotkne tvého ňadra, zanechává na něm nesmazatelný otisk. Ale já jsem s tebou, má paní, na místě anděla strážného skláním se k tobě. A žehnám nejskvělejším olejem tvá ústa, tvá ňadra, tvůj klín. Amen. Orlíku.